jako obohacení zdejší společnosti jsou vnímáni seniori ve Velkých Pavlovicích. Důkazem toho mimo jiné bylo kulturní odpoledne, které uspořádal místní klub seniorů ve spolupráci s vedením města. Den seniorů je oslavou všeho, co do společnosti přinášejí lidé v podzimu svého života. Také oslava ve Velkých Pavlovicích byla soustředěna pozitivním směrem a připomínala veškerý přínos seniorů. Máme tady 8, kteří budou vystupovat kroužku a zájmových spolků ve Velkých Pavlovicích, kterých jsme oslovili a vyšli nám vstříc a dneska tady vystupují. A Den seniorů se koná v České republice po 7. Je tohle akce, která se v Pavlovicích koná pravidelně, nebo už je to poprvé? Ne, je to poprvé, protože v loni jsme měli jako zájemci kroužku na městském úřadě setkání a tam právě mě napadlo, že bychom mohli udělat na tento den nějaké vystoupení tady z těch velkopavlovických kroužků. A plánujete ji zopakovat příští rok? No, je to dost náročný, ale doufám, že to zopakujeme. V zimních měsících třeba hráme Člověče nezlobce, turnaj, oceny, potom míváme školení s městskou policií, kde nám dělá různé přednášky, zabýváme se taky nějaké zájezdy po okolí, máme družební města Senici a Ždírec nad Doubravou, kde každý rok jich navštěvujeme a oni na oplátku zase přijedou k nám. Pořádáme schůze jako tady naše členský, kde taky uděláme takovou menší zábavičku pro naše členy. No prostě snažíme se bavit ty starší občany tady ve městě. 8 místních souborů seniorům jejich den zpříjemnilo. Potěšili dětské vystoupení souboru Sadováček a Floriánek, zatančili jim hanácko-slovácký krůžek a vystoupili také zpěvačky z klubu seniorů Jarabinky. Bůh nemohl být všude, tak vymyslel babičky, praví jedno pořekadlo. A nutno dodat, že na něm bude hodně pravdy. Je to právě role babičky a seniorky, kterou si nemůže vynachválit Dana Růžičková z Velkých Pavlovic. Mně se vůbec líbí být seniorem, protože si myslím, že už jsme se zbavili těch největších životních starostí, už nemáme žádné velké ambice, nemusíme o nic bojovat, takže si můžeme užívat vlastně to, co je opravdový obyčejný život, můžeme chodit na kulturní akce, kdykoliv se nám chce a můžeme se vlastně setkávat s přáteli, takže to tak jakoby sama za sebe. No a že jsem ráda babičkou, to je nepochybně, protože velmi dlouho jsem na vnučku čekala, dlouho to trvalo, než se narodilo v naší rodině malé dítě a celou naši rodinu to změnilo, je to velmi krásné. Dali jsme se dohromady víc i my dospělí a tak se jenom těším, že těch vnuček nebo vnuků bude ještě víc. Mezinárodní den seniorů vyhlásil Kofi Annan, tehdejší generální tajemník Organizace spojených národů. Poprvé na 1. října roku 1998. Inspiroval ho k tomu fakt, že naše doba je dobou dlouhověkosti. V České republice oslavujeme seniory oficiálně po 7. Podporujeme seniory dvěma způsoby, dá se říct, které jsou možné. A jedna je samozřejmě to nejdůležitější, to je finanční podpora.
a potom, pokud to jenom trošku jde, tak si je zveme na vystoupení, na kulturní akce. Co říkáte na nápad udělat tady Den seniorů, jak se vám to zatím líbí, ta akce? Já si myslím, že to je nápad ohromný. Že? Ta první si myslím, že se oni chtěli ukázat taky trošku a na druhou stranu chtěli mít i zábavu, takže mají tady vlastně se na co dívat i na ty mladší.